Takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modů a podle uniformy jste už určitě poznali, že v dnešním videu si zahrajeme jako FBI agent. Ano, je tomu tak, dneska hrajeme jako FBI agent, respektive v GTAčku se tady z toho oddělení jmenuje FIB. No a jaký případy nás vlastně dneska čekají, tak dneska rozhodně můžeme řešit různý útěky z vězení, hackerský útoky, samozřejmě vraždy a celkově takový ty těžší případy, na který klasický pochůzkáři nestačej. No a na to se upřímně hrozně moc těším. Jinak auto, tak jaký dneska asi můžeme řídit, tak jelikož jsme FIB agent, tak logicky nějaký to undercover auto, což momentálně jsem pro dnešní video zvolil tady ten Dodge Charger, který vypadá hodně libově, líbí se mi. Mrkneme se ještě na interiér, tak ten vypadá nějak zhruba takhle. Vidíme tady obrovský displej, nějaký ten stromeček, aby nám to tady vonilo, a hrozně se mi líbí tady to zadní neprůstřelný sklo, který nás odděluje od našich eskortovaných, což znamená samozřejmě, že dneska můžeme eskortovat sami o sobě nějaký ty, řekněme, podezřelý do vazby. No nic, přátelé, já to asi nebudu zdržovat, pojďme se rovnou dispečinku klasicky nahlásit, že jsme ready na případy, no a pojďme si rovnou požádat hned o první případ. Tak a já koukám, že první případ nám dispečink nahlásil kybernetický útok, který by měl být vedený na Life Invader, no tak to je poněkud závažný případ, tím pádem zapínáme majáky, no a jedeme na místo, máme hlášený kód 2, což je ještě v pohodě, nemělo by tam být žádná hrozba střelnou zbraní, takže v klidu, ale i tak bychom měli být dostatečně rychlí. Tak, všichni cesty, jinak jedná se teda o, jak jsem si myslel, Life Invader, což je konkrétně takový GTAčkový Facebook, takže teda pojďme se podívat do té instituce, abychom zjistili, co přesně se tady děje, a nejlepší rozhodně bude, když zkusíme hned vytěžit nějakýho manažera. Hele, přátelé, máme ho tady, ok, pojďme se ho zeptat, co konkrétně se tady stalo, a koukám, že jsme obdrželi report, že by se tady mělo jednat o nějaký hackerský útok na bezpečnost Facebooku. Dobrá, tak proto jsme tady. Máte nějaký informace o hackerovi? Tak hacker by podle všeho měl se přihlásit z IP adresy 79 blablabla a díky této informaci jsme ho lokalizovali. No paráda, paráda. Vypadá to, že rovnou na mapě se nám teda zobrazil, tak se teda pojďme podívat, kde konkrétně on se nachází. A hacker by se měl nacházet, koukám, že zde, ok, dobrý. Doufujeme, že tam stále bude, nicméně ale to za chvilinku zjistíme, takže opět všichni z cesty, no a my spěcháme na místo. Tak, jelikož nechceme toho hackera vyděsit, tak já teda vypínám sireny, necháme pouze blikat majáky, protože samozřejmě nejlépe chceme, aby o nás nevěděl, takže já přemýšlím, jak já to udělám. Měl by být tady někde nalevo, zřejmě v jedné z tady těch restaurací, tak já teda auto zaparkuju takhle bokem, no a pojďme se podívat, kde konkrétně frér se nachází. Tak a myslím, přátelé, že tady už ho vidím, ok, vypadá to, že je ozbrojený. Sice mi tady ten člověk jako hacker úplně nepřijde, nicméně už jen to, že má na ulici zbraň v ruce, tak to se mi moc nelíbí. Tím pádem vytahujeme naši vlastní zbraň. Tak a borče, no tak nepoužij tu zbraň, nepoužívej tu zbraň, tak ruce nahoru zahotí. Tak výborně, jde ti to dobře. Ok, vypadá to, že frér se náslech, což je dobře, tak půjde do pout. No a my teď samozřejmě chceme zjistit, o koho konkrétně se jedná a zda má u sebe něco nebezpečného. Tak frére, já si tě prohledám s dovolením a jedná se o George Campbella, má u sebe samozřejmě tu pistoli a nepovíde nějaký klíče od apartmánu, zřejmě to můžeme považovat za důkaz, ok, já si tě vezmu a teda jakož se jedná o nějakého pana Campbella, tak já se ho ještě projedu samozřejmě pátráním, tady ho z nějakého jiného důvodu nehledáme. Tak George Campbell, ok, tak uvidíme, co nám o něm dispečing vyhledá, aby protože žádný aktivní zatykače nemá a všechno má jinak platný. No tak frere, nechápu, jestli ti to za to stálo, tady hackovat Life Invader, ale každý v životě někdy udělá chybu. No a frere, ty teď momentálně se mnou pojedeš do vazby, tak já tady s dovolením ti otevřu, tak sedni si dovnitř, pozor na hlavu. No a přátelé, my se jedeme projet. Tak, nejbližší vazební věznice by měla být, tuším, že zde, ok, tak kousek odsud, výborně. Dobrá, dobrá, zapínáme majáky, abychom se na místo dostali co nejrychleji. Mrkneme se na frajera, jak si tam sedí. Ok, moc tam vidět není, já jsem ho zrovna dal za sebe, ale chválím si to, že tohle auto má právě ten vzadu oddělovací takovýto místo, aby na vás nemohl zaútočit. Tím pádem můžeme dneska eskortovat prakticky kohokoliv. No a pozor, všichni z cesty, jedu s nebezpečným hackerem, který by mohl udělat v Los Santos pěkný bordel.
Tak, my už jsme na místě, paráda, paráda, paráda. No a tuším, že když zajdeme sem, je tomu tak, výborně. Tak tady jistýho George Campbella můžeme vypustit. No a první případ pro dnešní video si myslím, že dopadl docela dobře. No a já už se těším na další případy. Tak a přátelé, nepovídejte, další případ nám dispečink nahlásil, že je potřeba sundat nějakého nebezpečného vůdce gengu. OK, to beru, na to se těším, zapínáme majáky. Jinak mělo by to být v Grape Seed a mělo by už tam na nás čekat šéf SWAT týmu, se kterým bychom se měli promluvit a společně tu situaci vyřešit. Tím pádem samozřejmě, že jedeme na místo. Tak, já koukám, že se jedná o místo na O'Neillově ranči. No nepovídej, a vidím před sebou, že už sem svaťáci dorazili, paráda, paráda, paráda. Tak jenom teď musím najít toho šéfa, se kterým se teda musím promluvit. OK, tak předpokládám, že by měl být někdy u tady z té dodávky, je tomu tak, paráda, paráda. Tak zdravíčko šéfe, zdravíčko, co se přesně děje? A jedná se o raid, který by měl být teda nějakého šéfa gengu, OK, proto jsem tady. A tady šéf by teda chtěl pomoct se sundáním ozbrojeného podezřelého, který by se měl nacházet uvnitř tady z té budovy. No já s tím nemám problém, zeptám se teda šéfa, jestli ví konkrétně, kde on se nachází v té budově, a bylo mi odpovězeno, že bohužel neví, ale že to spolu můžeme vyřešit, takže jdeme na to. Borec si teda na to vzal, tady koukám, že AKáčko, tak já si asi vezmu taky těžší zbraň, protože nevíme konkrétně, s kým máme tu čest, a vypadá to teda, že jdeme pouze ve dvou. OK, nemám s tím problém, hoši, kryjte nás, prosím vás, takhle zvenku. No a my jdeme na to. Tak ale vstupujeme do objektu, tady nikdo není, tady je to čistý, doufám, že mi kolega kryje záda. Tak podíváme se do kuchyně, v kuchyně je to dobrý, OK. Tak já se mrknu ještě zde, OK, tady taky v pohodě, dobrá, dobrá. Postupně dále je potřeba to tady všechno vyčistit, tady je to dobrý, šéfe, šéfe, co je, kámo, OK, vypadá to, že nekeci, on se na nás pokusil zautočit. No tak ještě tady kolegu mám, protože upřímně jsem koukal zrovna někam jinam, ale pojďme se podívat nahoru, zdali jich tady nebude víc, protože pokud tady byl jeden, tak můžeme předpokládat, že jich tady bude víc. Tak například, tady je to čistý, OK, tady je to v pohodě. Jinak tady ta budova je hrozně objemná, tak jenom doufám, že tady nikde se tyho komplicové nebudou schovávat. Každopádně my to tady ještě musíme pročistit. Tak tady je to v pohodě, tady je to čistý. A tady potom máme sklep, OK. Tak opatrně, doufám, že jich tady nebude víc. A vypadá to ne, vypadá to čistě. A koukám, že tady zrovna se chystali vařit nějaký drogy. No OK, tak to jsme rádi, že jsme teda zasáhli včas. Vypadá to, že šéf tady z toho gengu tady byl sám. No a OK, tady tímhle tím doufám, že si svaťáci poraděj. Já jsem jim teda moc nepomohl, ale alespoň do toho baráku nešel sám. No OK, přátelé, teda já jdu zpátky k mému autu a myslím si, že další případ se nám podařilo vyřešit. A přátelé, ale nepovídejte, zrovna se odsud chystám odjet a máme tady další případ a jedná se o honičku s tankem. No tak to bude zajímavý. Koukám, že frajer asi ukradl tank z vojenské základny, nicméně na to si já zavolám samozřejmě posily a vypadá to, že zrovna tank projel kolem mě, nekecej, fakt že jo. No přátelé, upřímně nevím, jak já ho zastavím a pozor, aha, on vystupuje, pozor. Tak už jsem se lek, že budu muset něco vymyslet, ale naštěstí tady voják se snaží utéct. OK, pojďme ho zkusit chytit. Vypadá to, že není ozbrojený, kde je? Nesedej. Tak na tomhle místě jsme ho ztratili, ale vypadá to, že stále víme, kde konkrétně se nachází. Já si na něj ještě zavolám pár posil, ale vypadá to, že ten voják má dost závažný důvod, proč před náma utíká. Protože nejenom to, že řídil tank, ale teď už řídí i policejní auto, tak trošku mi to připomíná, jako když hrajeme my a snažíme se ujet policii. Nicméně zkusíme ho každopádně tady pitnout, tak uvidíme, jestli nám to vyjde. No, tak nějak se to povedlo. Tak já si počkám, než dorazí posily a zkusíme to vyřešit spolu, protože si pořád nejsem jistý, zdali je nebo není ozbrojený. Tak vypadá to, že zvedá ruce nad hlavu, to je dobře, tak já zkusím vytáhnout. Tak pane voják, tak vylezeme, OK. Tohle nebyl úplně dobrý nápad, co jste právě teď udělal. Neutíky. Tak, ruce na hlavu, výborně. Jako říkám si, proč má tu masku, ale pravděpodobně se chystal o nějaký chemický útok, takže je dobře teda, že jsme ho zastavili. A jinak, pánové, co vy s tím? Vy o něj nemáte zájem? OK, no tak já si na něj každopádně zavolám transport. Tak a dámy a pánové, máme tu čtvrtý případ pro dnešní video a tentokrát se jedná o zatčení někoho, kdo se vyhýbá vězení
tím pádem na tady tu osobu byl vydán zatykač, no a to je jedním z hlavních úkolů FBI agentů se o tady ty lidi samozřejmě postarat a vypadá to, že se jedná o Franklinův dům, OK, tak to je hodně vtipný, jelikož hrajeme jako Franklin, dobrá, tak teda pojďme to tady zkusit nějakým způsobem v klidu vyřešit a nestřílej, zahoď tu zbraň. Tak, doufejme, že je už na zemi, jí to pustí, vypadá to, že ne. OK, tak Boholtý bude muset asi Borku zabít, nedá se nic dělat, bohužel to na to nedopadlo tak, jak jsem si představoval, tím pádem voláme i hned záchranku, samozřejmě si zavoláme ještě posily, ať se o to postarají, ale z tohle nemám dobrý pocit, bohužel Borka se rozhodla, že po nás bude střílet a dopadla tak, jak dopadla. A vypadá to, že sanitka nám mezi tím dorazila výborně, tak hele, máte ji tamhle, asi se o ní postarejte, ale asi by to chtělo zavolat. Kronera. No a přátelé, my se rovnou můžeme pustit do posledního případu pro dnešní video. Tak já přátelé, v posledním případu pro dnešní video by se mělo jednat o přepadení banky, který nedopadlo úplně dobře a měly by být na místě nějací rukojmí. No a to je další ze zajímavých případů, který bychom měli jako FBI agent řešit. Tím pádem spěcháme na místo. Tak, ta banka by měla být tady napravo, OK. Vypadá to, že na místě už máme SWAT tým a jsou tady dokonce i novináři, fajn. Tak teda s kým já si teď tady musím promluvit? Evidentně se tady promluvím s mým šéfem a teda zkusíme to společně nějakým způsobem vyřešit. On by nám měl dát základní informace, co přesně se tady stalo, takže teda pojďme se s ním promluvit. Tak, zdravíčko, máme tady závažnou situaci. Zdá se totiž, že manažer banky zapnul tichý alarm a podezřelí začali panikařit a vzali pár lidí jako rukojmí. OK, to nevypadá dobře. Víme, kolik je rukojmí v té bance. Bohužel to zatím nevíme. OK. A jak si teda myslíte, že my se s tím vypořádáme? Tak jelikož podle něj jsem jeden z nejlepších vyjednavačů, tak to celý nechaj na mě. Takže bych se měl zkusit spojit s podezřelýma a navázat s nima nějaký ten hovor. OK, tak přátelé, teda my jim zkusíme zavolat. Tak uvidíme teda, jestli nám to zvednou a zkusíme s ním nějak tuhle tu situaci vyřešit. Tak telefon nám stále vyzvání, abych řekl pravdu, té bance nikoho nevidím, což rozhodně není dobrá zpráva, tak já zkusím se velitele zeptat, jak jinak to zkusíme vyřešit a koukám, že oni souhlasí a teď se chystají teda rejt na tu banku. OK, pojďme se připravit. Wow, co je? Moment, odkud? Oh, nahoře, přátelé. Nahoře nám někdo po nás střílí. Tak zkusíme sundat. Oh, výborně, hlava, paráda hlava. A myslím si, že se teda můžeme pustit do rejdu tady z té banky. Tak, pozor, nevíme, kolik je uvnitř podezřelých. Tady jeden. Toho máme. Dobrá práce. Tak, pokračujeme dále. Tady napravo čistý. OK, schválně, co tady v tom trezoru. Vypadá to zatím, že taky čistý. A tady jsou dva. Tak vlevo nejspíš bude podezřelej tomu tak. A co tady ten napravo? Nevíme, o koho se jedná. Vypadá to, že se asi jedná o nějakého zaměstnance banky, nebo respektive o klienta. Každopádně, dokud to nevíme jistě, tak půjde do pout. OK, toho máme. Tak, pojďme ho z té banky vyvést. Zatím se nezdá, že by to měl být jeden z těch kompliců. Tak tady kolega mě pořád kryje, myslím si, že není úplně potřeba. Nicméně, hele, já se zkusím každopádně prošacovat. Pokud u sebe bude mít nějakou zbraň nebo něco podezřelého, tak i hned půjde do basy. A vypadá to, že se jedná o Jamese Wingfielda. OK, projedeme si ho ještě dispečingem. A vypadá to, že frajer je v pořádku a evidentně žádný další zatykače. Tím pádem ho můžeme propustit, dobrá. Tak, pane, omlouvám se, vy jste z toho nakonec vyšel dobře. Tak můžete jít. A tady koukám, že velitel stále na někoho míří. Abych řekl pravdu, nechápu na koho. Vypadá to, že tady je všechno OK. Tamhle tady jeden svaťák se tam o to postará. A tady teda máme druhýho, který tam samozřejmě tu mrtvolu hlídá. No tak já si myslím, že není důvod. Je schválně někdo ještě tady. A vypadá to, že není, přátelé, tady podle mě máme asi vyřízeno. Vypadá to, že celou tady tu situaci jsme vyřešili. Tím pádem to bude teda asi všechno z dnešního videa. Já teda doufám, že opravdu to bude konec tohle případu. No a já se na vás samozřejmě budu těšit u další. Mějte se krásně, díky moc za pozornost, no a zatím zdarec.